Už třetím rokem probíhá u obce Hrušková na Sokolovsku archeologický průzkum zbytků kostela svatého Mikuláše. Letos se badatelé zaměřili nejen na interiér této památky, ale také na její okolí. To znamená, hledali jsme vlastně, proč ten kostel tady vznikl. Už z předchozích let jsme měli nějaké náznaky, že tady probíhala intenzivní báňská činnost, takže letos jsme se třeba zaměřili na hledání jedné z těch historických štol, což se nám tedy vlastně po dvouletém úsilí podařilo. Poblíž kostela archeologové objevili odvodňovací kanál, na jehož konci vykopali vstup do historické štoly, kde se pravděpodobně těžili polodrahokamy ametyst a jaspis. Tento objev je přitom dalším potvrzením domněnky, že v okolí kostela existovalo středověké osídlení. No tak ta souvislost si myslím, že je na snadě, když sem člověk přijde a uvidí kameny, které jsou v odvodňovacím kanálu té štoly, tak ty jasně svědčí o tom, že jsou provázány s kostelem, protože stejné uvidíte i v kostele. Ne, že by z nich byl kostel přímo stavěn, ale z těch žilníků křemených se některé kousky přímo ve zdivu nachází. Z toho my usuzujeme, že kostel, když máme datován k roku 1253, že i ta těžba musela stavbě kostela předcházet a probíhala současně s ním. Vedle okolní krajiny se bádání zaměřilo také na detailní průzkum interiéru samotného kostela. Letos jsme se snažili, aby to byla co nejčistší archeologie, aby se nepracovalo jenom s krompáčem, s lopatou a s těmi hrubými prostředky, ale aby přišly k dispozici, nebo aby přišly teda na řadu i štětečky a drobné archeologické náčiní. Mezi nejzajímavější letošní nálezy patří řada zachovalých kosterních ostatků. Před bočním oltářem byla například objevena neporušená kostra dospělého člověka, orientovaná od západu k východu, která podle předběžných odhadů pochází ze 14. nebo 15. století. V těsném sousedství kostela, konkrétně u jeho jižní zdi, pak badatelé našli 14 kosterních pozůstatků, jejichž maximálně 40-centimetrová délka svědčí o tom, že se jednalo o novorozence. Zajímavostí byla právě ta koncentrace v těchto místech. Těžko si můžeme v té první fázi zatím vysvětlit. Jisté je, že to nebyly pohřby z jedné doby, byly určitě z delšího časového období, protože některé z nich se navzájem porušovaly. Sondy v interiéru kostela vydaly také větší množství nejrůznějších drobných předmětů z několika časových období. Jednalo se třeba o úlomky keramiky, a to často kuchyňské, nebo o zbytky kachlů. Takže máme takové podezření, že kostel třeba nebyl využíván jenom pro ten náboženský rituál, ale že se, pokud o těch obyvatelích zde sídlících můžeme mluvit jako o hornících, se zde mohli shromažďovat i při jiných příležitostech, nejenom při tom náboženském rituálu, jak jsem říkal. A že tu měli kamna a topili se, což je taková zvláštnost, která se jinde nevyskytuje. Zatím, když jsem o tom přednášel, tak to spíš sklidilo trošku bouři nevole u mých kolegů, ale dnešní komise, která tu proběhla, se shodla, že to zase nemusí být nic výjimečného v podobných podmínkách. Archeologický průzkum okolí kostela má probíhat i v budoucnu. V příštích letech se bude pokračovat jednak na průzkumu těch báňských děl a budeme se snažit tedy najít i nějaké další souvislosti s tím osídlením, protože v současné době jsme nalezli vlastně pohřebiště v interiéru i exteriéru kostela, ale znamená to, že tady samozřejmě musel být nějaký sídelní útvar a je možné, že v případě těch báňských děl nejde pouze o ty dvě štoly, které tady v současné době máme, ale že jich mohlo být podstatně větší množství. To znamená, budeme se muset snažit najít co největší množství informací o tom, jak tady to osídlení bylo, jak probíhalo z hlediska vlastně těch jednotlivých časových úseků a poskládat ty střípky do nějaké mozaiky, která nám vypoví víc o té historii. Zbytky kostela svatého Mikuláše archeologové objevili před 2 lety, a loni se jim je pak podařilo odkrýt. Existence kostela je přitom datována od poloviny 13. století, kdy o něm existuje první písemná zmínka, do počátku století 16.